No já podporuju v té prezidentské volbě Karla Schwarzenberga. Znám ho několik desítek let. A vím, že on určitě bude hájet hodnoty a tradice, které český stát založili, nebo na kníž je ten česká stát založena, které by měly být podporovány i v dnešní nejisté době. Vím, že Karel Schwarzenberg je na jedné straně český patriot, na straně druhé je to člověk se světovým rozhledem a mám důvěru v to, že pokud se stane prezidentem on, takže ten nejvyšší úřad bude opravdu dobrý v úkolu.